Wow. Vive? První záchyt. Nedělám si prču. Takže tady dneska budeme skákat, koukám přes ty kameny, jo, protože lidi je to tady nehorázně rozbahněný. Je to hodně nebezpečný dnešní vyšetřování. To musíš uznat. Mám tam? Já se pojám tady ještě do těch míst. No je to obrovský, ale. Čus lidi, ještě jednou vás vítáme. Jste na dnešním vyšetřování tohoto hradu. Rozmístili jste jednu statickou kameru přímo takhle na schody, tam se nedostaneme, bo by to hodně nebezpečné, ale dali jste tam statickou kameru. Druhá kamera je tamhle vlastně nastavená, protože tady jsou vlastně jakoby tři místnosti. A teďka zkusíme to projít, vlastně Foxy to zkusí projet s K2, já Spirit Box a uvidíme, co zkusíme, co zachytíme, jo? Takže zúžijte video a zatím se mějte. Takže teď to půjdeme obejít K2, Foxy, a uvidíme, jestli tady bude nějaký výkyv elektromagnetického pole, a já se k tomu přidám se samozřejmě s Spirit Boxem. Je to promáčený hodně, já vím, no. Macha, tady to hodně. Okay. Nechci skončit. Počkej, stoj. Ticho. Ne, to je voda, dobrý. Ale vypadá jako kroky to, ne? Takže nic. My vás zdravíme, moje jméno je Joe, je tu se mnou moje žena Foxy, za kamerou je Mario, tito vás zdravíme, přišli se za vámi v míru, v pokoji, nechce nám ublížit, chtěli by se s vámi navázat spojení, takže pokud tady někdo s námi je, tak může komunikovat přes ten přístroj s námi, nebo přes ten přístroj komunikovat, tak pokud to někdo s námi je na tomhle hradě, přijďte za námi, prosím. Je tu někdo s námi, můžeš přijít k nám a promluvit. Velmi úplně ticho, ne? Prostě.
Co ta energie v pohodě všechno? Co se děje? Foxy zase, už se něco děje, už něco cítí. Zase to řekl John. Řekliš mi jméno, kdo tady teďka se mnou mluví a proč si řekla moje jméno Joe? Co říkala? Co říkala? No, teď to jsem čekal, že to přijde. Můžeš jít ještě jednou ke mně a zablikat? Ona řekla hnedka moje jméno, ne Joe zase. Ne, to přišlo. Ty jsi slyšel, jak řekla Joe? Šílený. Ale lidi, zapneme reprák, jo, k tomu Spirit Boxu, protože bych řekl, že to fakt hodně potichu a chceme, abyste slyšeli prostě odpovědi. No, ale jako na statické kamery 2 mi přišlo, jako kdyby tam něco šlo. Nevím, no, uvidíme, no, jestli něco zachytla nebo ne. Počkejte, pšt. Kdo jsi? Tady něco u nás je. Sleduj. Já ho cítím. Řekneš nám, kdo jsi? Kdo tady něco u nás je? Tady někdo umíral. Já už ti říkám, že tam je. Cítila jsem do oranžový. Kdo je tu s námi? To se nemá zasvět energie, to se energie z našich ústrojů. Jo, jinak teplota je 59, jo, teďka. Mm. Můžete nám promluvit tady do toho přístroje, kdo tady s náma je, říct nám jméno? Já jsem slyšel vzadu. Mario, pojď se pojď tam rychle. Tady něco, tady jsem slyšel zvuky. Foxy, tady odešly kroky. S náma. Můžeš nám probliknout na tohle přístroj? Probliknij nám na tohle přístroj. Vem si z toho energie klidně. Tak pojď. Bacha, bahno. Moje jméno. On? Jo, tady on a řekneš mi jméno, kdo on? Probliknij nám na tohle přístroj. Co je? Co se děje? Levý koleno bolí. Cože? Jo, jsi mi tak uvolit levý koleno. Jsi u Foxy? Odpověď si, to jsi byl ty, co jsi teďka Foxy udělal? Hele. Je tady s námi zlo? Co se děje? Koleno mě bolí. A jak jste viděli? Něco prostě tady zautočilo na Foxy, nedělám si srandu. Prostě něco, co se stalo? Jako něco ti koplo do kolena nebo něco? Z ničeho nic jí začalo bolet prostě koleno. Když mě bolí koleno, tak mi chytá pravý koleno. Ty jsi to teďka slyšel, Mario? Mm. Že to bylo takový jako... Mhm. Jak říkal Fox, takový hlasy jako my.
Lidi, vidíte to, jo? Sami. Detekce obličeje. Sledujte ukazatel detekci obličeje.